Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 15 do trakce České dráhy do stanice Bohumín s odjezdem 17 hodin 34 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 515 operated by České dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavní nádraží, and Bohumín. The parking at 17:34 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Vlak Intercity číslo 515 do trakce České dráhy do stanice Pardubice Hlavní nádraží, Olomouc Hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 17 hodin 34 minut odjede od nástupiště číslo 11 zelenou část. The Intercity train number 515 operated by České dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavní nádraží, and Bohumín.